Dobrý den, v tomto videu bych vám rád představil svoji rodnou obec Starovice. Starovice se nachází v Jihomoravském kraji, konkrétně v okrese Břeclav. Leží v mělkém údolí Starovického potoka v nadmořské výšce 190 až 240 metrů nad mořem. Okolí obce tvoří převážně orná půda, vinice a ovocné sady na terasovitých svazích. Starovice vždy patřily mezi významné vinařské obce, o čemž svědčí i dochovaná pečeť z roku 1646 s motivem vinařského nože a vinného keře se 2 hrozny. A také soustava vinných sklepů za obcí, které byly vybudovány převážně v období 1809 až 1815, tedy po napoleonských válkách. V obci trvale žije 920 obyvatel a katastr obce tvoří 1819 hektarů. Prvním problémem v obci byl odpadem znečištěný rybník a jeho okolí, proto v roce 2015 byl dokončen projekt na revitalizaci místního rybníka a vytvoření 2 biokoridorů, jednoho místního významu a druhého regionálního významu. Revitalizaci provedla firma Atelier Fontes s.r.o. a předmětem zakázky byla revitalizace úseku potoka v délce 1,3 km, založení úseku biokoridoru místního významu doplněné o odbahnění rybníka, úpravy v zátopě rybníka a vybudování odběrného a výpustného objektu. Dále provedení výsadeb domácích dřevin, stromů a keřů. Luční plochy byly osety travní směsí z geneticky původních druhů bylin. Veškeré výsadby dřevin jsou chráněny proti okusu dřevěnými oplocenkami umístěnými po jejich obvodu. V rámci tvorby lučních porostů byla vyčleněna plocha úhoru o rozloze cca 0,1 hektarů jako útočiště vzácných druhů plevelů, hmyzu a podobně. Osetí travní směsí bylo provedeno ve 2 variantách, za prvé vlhká stanoviště, což jsou plochy svahů tůní nad hladinou vody, bermy nově vyhloubeného koryta, a za druhé suchá stanoviště, což jsou všechna ostatní stanoviště určená k osetí travní směsí. Hodnota zakázky je 15 399 198 korun českých bez DPH. V roce 2010 obec vyřešila nevyhovující situaci v oblasti čištění odpadních vod vybudováním nové splaškové kanalizace a čistírny odpadních vod, čímž došlo k napojení všech 300 domácností v obci. Vybudování tohoto vodohospodářského díla financovalo z 85% Státní fond životního prostředí v částce 48 330 717 korun, Jihomoravský kraj ve výši 2 877 329 korun a vlastní podíl obce Starovice činil 11 264 301 korun. Dalším projektem v oblasti zkvalitnění životního prostředí bylo vybudování sběrného dvoru odpadů v roce 2012. Dotaci na tento projekt poskytl Státní fond životního prostředí ve výši 4 559 932 korun a Jihomoravský kraj ve výši 220 000 korun. Po 8 letech provozu se zastupitelstvo obce rozhodlo rozšířit prostory sběrného dvoru. Projekt bude realizován v roce 2021 a vysoutěžená částka veřejné zakázky činí 2 065 911 korun. Problém s nedostatkem stavebních pozemků v obci řeší unikátní developerský projekt společnosti Přemysl Veselý Invest, první české chytré vesnice na principu Smart Home, na výstavbu 41 rodinných domů v srdci Jižní Moravy.